Dělení číslem 9, strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jste vypočítali rychle a správně, vybarvěte žlutě. No, tak to potom bude záležet na vás. Tento typ cvičení počítáme se zavřenýma očima, takže si zavřete oči a já budu dávat příklady. Jste připraveni? Jdeme na to. 54 děleno 9. Šest. Padesát čtyři děleno šesti. Devět. Dvacet sedm děleno devíti. Tři. Dvacet sedm děleno třemi. Devět. Sedmdesát dva děleno devíti. Osm.

9. 45 děleno 9. 5. 45 děleno 5. 9. To byl poslední příklad. Oči otevřete, no a teďka to, co jste vypočítali rychle a správně, čili rychleji než já. A se správným výsledkem vybarvěte žlutě, až to budete dělat do sešitu. Ale jen na jedno bych vás chtěl upozornit. Určitě jste to při tom diktování zaregistrovali. Porovnejte ty příklady. 54 děleno 9 rovná se 6, 54 děleno 6 rovná se 9, 27 děleno 9 rovná se 3, 27 děleno 3 rovná se 9. Zajímavé, zapamatujte si to.